jsem Petr Richter, jsem z Klinkovic od Ostravy, vlastním jako tady tu upravenou oktávku. Předělávka zhruba trvala 15 let, postupně. Teďka je tam prakticky nový lak VIP udělaný, vykomaxitované podlahy, jako napravy, no, motor upravený, kola 18. Jinak je tam stavitelný podvozek, výškově i tuhostně. Sedačky jsou tam v kůži, i celý interiér do kůže předělaný, hudba, audio, video, jako, no, to by tak bylo zhruba asi všecko takové. Na které je vozidlo přihlášeno.